Mám osobní zkušenost s karanténou a poskytnu vám pár užitečných rad, jak celou situaci zvládnout. Za prvé, přijměte realitu. Čím dříve se adaptujete na vzniklou situaci, tím lépe ji zvládnete. Za druhé, nevytvářejte katastrofické vize. Zvyšujete tím zátěž sobě a celé své rodině. Zkuste vidět sklenici poloplnou a ne poloprázdnou. Za třetí, nesledujte neustále zpravodajství v televizi. Stačí, když se podíváte jednou na souhrnné zpravodajství denně. Navíc důležité zprávy chodí v SMS zprávách. Za čtvrté, udržujte pravidelný režim. Pro vás i pro chod domácnosti. Na pravidelném režimu se ale shodněte celá rodina. Za páté, nejste nemocní. Nezůstávejte v pyžamu ani v posteli po celý den. Tím byste naopak dávali své psychice najevo, že není něco v pořádku. Za šesté, udržte si normálnost v pracovním režimu, v chodu domácnosti, stravování, spánku a bdění. Za sedmé, oddělte práci a domácnost. Pracovní záležitosti v rámci home officeu řešte v jednotném časovém kontinuálním úseku tak, abyste odpoledne měli čas věnovat se rodině. Za osmé, umožněte intimní prostor. Pokud máte potřebu vy nebo někdo z rodiny být na chvilku sám a někam se zavřít, umožněte mu to. Za deváté, využijte čas na dodělávky. Berte karanténu jako příležitost na dodělání restu. Budete mít pocit užitečnosti a smysluplnosti a karanténa vám rychleji uteče. Za desáté, věnujte se rodině. Zahrajte si s dětmi deskovou hru nebo se věnujte jiné společné činnosti. Stmelujete tím tak rodinu. Za jedenácté, nesledujte jenom televizi. Využijte čas, učte se, dělejte ruční práce, čtěte si. Televize by neměla být jediným prostředkem k trávení volného času. Za dvanácté, vzájemně si telefonujte s příbuznými, s kamarády, se známými. Zvláště u seniorů je tato forma podpory žádoucí. Za třinácté, hýbejte se, cvičte. Děláte tím něco pro tělo, to vyplavuje endorfiny a ty zas dělají dobře vaší psychice. Za čtrnácté, vyjděte ven. Pokud bydlíte v rodinném domě, využívejte hojně zahradu. Pokud bydlíte v nájemním bytě, občasně zařaďte krátké procházky do volné přírody, kde si dobijete baterky psychické pohody. Samozřejmě za předpokladu nezdružování se a dodržování nošení hygienických pomůcek. Jsme armáda České republiky. Společně to zvládneme.